pojďte s námi šlápnout do nové cyklistické sezóny. Dobrý den, ahoj, vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu Variáda nákupák. Dny se prodlužují, teploty zvyšují a tak počasí láká k nějakému výletu. Cyklovýletu, všechno potřebné pro něj najdeme tady v prodejni Intersport. Pro výběr samotného kola je klíčový typ cest, po kterých s ním budete jezdit. Rozhodujte se také podle toho, jak často budete kolo používat nebo v jaké jste fyzické kondici. V Intersportu vám poradí s výběrem elektrokola, kola do terénu, na cyklostezky nebo do města. Můžete tady využít i profesionální servis. Vaše stávající kolo vám tady seřídí, aby vám všechno šlapalo tak, jak má. A rozhodně nepodceňte ani kvalitní outfit. V oblečení značky Nakamura vám to pojede samo. Jedete kolem Variády na kole? Zastavte se a využijte náš Bike Box. Postará se o bezpečné uložení vašeho kola a navíc si nyní u nás kolo uschováte za symbolických 5 korun na den ve standardní otvírací době našeho centra. Věřte, že vám poděkuje nejen vaše zdraví, ale také životní prostředí a vaše peněženka. Hey. Pro další nejen sportovní tipy nás nezapomeňte sledovat na Facebooku, Instagramu, YouTubeu, TikToku a nebo taky webové stránce variada.cz. Přileďte nebo přijďte na náš čarodějnický sled. Už 29. dubna se sejdeme v 16 hodin u nás ve Variádě na další akci. Už máte naší aplikaci Moje Variáda? Jednoduše skenujte účtenky a vyzvedněte si odměny za nasbírané body. A já se budu těšit, až se zase společně rozhýbeme u některé z dalších epizod našeho pořadu Variáda nákupák. Tak ahoj a naschledanou!